lidi, dneska budeme otevírat kartičky Brainrot. Tak otevři. Projde hodně. Oh my god, na první, hej. Tak co tam bude? Wow, Okay. počkej, wow. Tak co tam bude? A tady máš zezadu úplně toho nejlepšího. 3, 2, 1. Šimpanzíny, Oh my gosh. Oh my god. Tohle, what the fuck, co to bylo? Počkej. Oh, žaba, what the fuck, žaba s jablkem. Wow, tigrolíny, watermelíny. Orangutiny a nanasíny. Tak dělej. Žirafa čelestre. To je dobrý balíček. Nostralalitas! Kámo, on má Berogini burgerini. Kámo, what the fuck? Pandacini bananiny. A to už je všechno. Tak pokud se vám video líbilo, dejte like a odběrat.